Strana 6, další žlutý rámeček, o čem je? Vidím zde tři úsečky, ale pokud je zde zapsáno, jak jsou dlouhé, jakou mají délku, tak zde je to dvěma způsoby a tady dokonce u úsečky EF dokonce čtyřmi způsoby. To se podívám na animaci, abychom si to lépe vysvětlili. Takže nejdřív tam byla úsečka AB. Budeme ji měřit, délka úsečky, vezmeme pravítko, ke krajnímu bodu přiložíme nulu a nejdříve měříme v milimetrech, čili počítáme ty malé dílečky, takže délka úsečky AB rovná se 90 mm. A my můžeme, ano, tuto úsečku měřit i v centimetrech. Takže tady je devítka, takže délka úsečky AB rovná se 9 cm tak tomuhle rozumím, mohu úsečku měřit v milimetrech nebo v centimetrech. Úsečka CD, co ještě nového tady může být? Délka úsečky, přiložím. Nulu, aha, já už to vidím. Pokud bych to chtěl v centimetrech, tak mi to ale nevíde až do konce. To je 7 cm a dál musím ještě pokračovat v milimetrech takže 7 cm 8 mm délka úsečky CD rovná se 7 cm 8 mm a nebo to můžu vyjádřit jenom v milimetrech. Takže 7 cm to je 70 mm, 8 mm ještě těch dalších tomu. Délka úsečky CD rovná se 78 mm, takže úsečku, která není přesně na centimetry, můžu také dvěma způsoby změřit. No a tady byly čtyři způsoby, tak na to jsem zvědavý. Délka úsečky EF a měřím v centimetrech, takže to je 11 cm a ještě nějaké milimetry zatím. 1, 2, 3, 3. Takže délka úsečky EF rovná se 11 cm 3 milimetry a teď jenom v milimetrech. Tak tohle je 100, tohle by mělo být 110 a ještě ty tři k tomu. 113 mm. Uh -huh. Takže to je druhý způsob. Aha, my ještě des, decimetry. Takže 10 cm to je 1 decimetr a teďka to ještě doměříme v milimetrech. Takže 1 decimetr 13 mm. Aha, a já už to vím. Teďka to změřím na decimetry, jeden decimetr, potom na, ještě přidám centimetry, jeden centimetr a ještě ty milimetry. Tři milimetry. Takže tady mám opravdu čtyři možnosti, jak zapsat délku úsečky EF. Takže jsme si to všechno vysvětlili, ukázali, no a vy především, až budete měřit úsečky, tak se nespleťte a přesně uveďte délku vámi měřené úsečky.